Já jsem neřekl ani slovo. Díky, jsi vzala termo. Nemám šarov na termo. Jak budeš ty tam? Tak já jsem zvyknutá. Jsi dál, no jasně, on ta ter funká. A pojď, pojď! A pojď, pojď, pojď! Kutírej, ano! Pojď, pojď, pojď! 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 Pojď, mluv, mluv na sebe! Maruško, mluvte, jo, tady! Tak a jednoduše, jednoduše, Raju! Pojď do prvního pozíku, pojď, pojď! Ano, do prvního! Pojď dřív nahoru! Helčo, klidně dřív! Thank you.
naši strana! Pojď, otoč to! Daj v klidu! Pojď, Niky, strana! Ještě hraj spolu, když tak! Pojď tam! Jdi sama! Ano, skvěle spolu! Pojď, v klidu, klidně uklidni, počkej! Zkus točit! Dobrý, pojď tam, Niky, tu tam, Niky! Niky, běž tam! Křižuj! Jo! Andy, bacha na to! Musíš nabírat!
No, dobré mi, čo? Dobré, nevadíme mi, poď, čiš ten ide. Zastav, počítaj si ten boundary. No, nekúpaj na to, tam to je to, že prostě nabíjame hráčku. Takže jak mohle by to kolem nikto šlo, ne do autu, tak ta hráčka jde se sama nabrážit. Lindě! Pohlídáme vlastně! Jo, dobře udělaný, dobře zavřeno! Ani po vás.
Už to zahřívá, golmance. Ale dobrý,
Jelčo. Na ty dobrý míč do strany. Pojď postav rychlosti, udávej pozor na rozehru. Sleduj pořád. A už jsme viděli všechno.
Bylo vyřešený. Dobře, Včelko!
v klidu, dobře. Pojď Saši níž musel, jo? Saši níž. Tak, to je dobrý. Jenom ať bojíš! Jo! A druhý týdnu jste se to říkal, tyhle, ve středu, když si to najdeš, tak to je. No? Nikčo, dobrý víc, skvělej rok. Pokud pojďme na jednodušej. Pojď, pojď na Vítka, chceš hrát? Pojď Saši, pojď ti tam podpoři, pojď, počkej si, Nikčo, jde ti tam, tam nemluvě. No! Pojď do nás! Ono bylo za ní hlavně. Saši, dobře jsi tam byla, paráda! Vidíš, mají ti pomoct. Otoč, otoč to! Pojď, jde tady! Jo, dobře. Pojď, pojď se moment! Kostiku, pojď! Pojď, klidu, jo, odechni si! Pojď, zpátečka, ruky zpátečka! Nádherný míč! Luci, krásný míč! Je mi škoda, pojď, já jde teď gola! Semi, dobrý? Jo? Dřív vykážu, až ty ve dopravy. No, tak tam já si napojdu. No právě, abys nedělal blbý. Jsi tě poslal na druhou stranu. Pojď do balónu! Kluci, škoda, nevadí! Tak to byl hezký zákrok. Pojď, vyhraj! Odvejný, ano! Pojď, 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 ale dobře paple mi to, kdo to řekl. Gymnázium Opavská. Včera jedno byla na leně. Jo, sorry, gymnázium Masarykova, to je stejný daleko. Je dobrý? A včera nejdeš. Vpílu Maruško, vpílu. Jo, skvěle, skvěle. Vpílu, máte stejný oslavy. Vpílu, pojď vytáhni to! Kraj ten prostor! Dobrý souboj! Saši, pojď zase, dobře jdeš, Saši, krásný, pojď! Jdi, jo! Krásný! Padej!
si to chtělo tím druhým dotekem to hrát už dovnitř. Ale dobře tam byla, pojď po to se. Ničo, to mě za ní když tak. Hřiště! Elčo, pojď, vytáhni to! Dobře vytočený, dobře skleplý! Pojď vědět na Emi! Dobře! Co to je? Kdy sama, kdy sama! Díky, nevadí, pojď! Pojď, neproběhnou vám tam! Ano, dobře, dobře, pobráno! Jo, jo, jo. V klidu, Saši, nespěchej! Pojď, pojď vyhrát! Moucha, tady pojď stojí, jo, Moucha! Počkej si, počkej si, jo! Vylez ven, nevyhoň to! Roztání! Tak, to je ono, počkej si! Dobře, mi dobře napadaní, jo? Teď, Dali, teď! Kozlík! Jo, dobře, Kozlík! Ještě pojď, ještě pojď! Výborně na záda! Skvělé noty!
pojď dobře! Tam, pojď! Co to? Pojď! To je překousek, pojď! Dělej návrat! Pojď k sobě! Saši, pojď víc do středu, pojď víc do středu. Jestli pojď dlouhej. Emi, taky, víš tak, jo? Pojď tam to sbírat. Jo, dobře. Dobře, Moucha, podrž to! Emi, dobře jsi si křičela, jo, ale dobře to bylo. Tady máš. Už to hraj. Saši, znova pojď tam. Emi, počkej si na ní. Nevadí, do středu. Pojď. Emi. Jdi si to na ní do středu a počkej si, jak si tam projde. Sašo, dobrý výjezd, ale tady. Takže krásný, výborný. Na pík. Ztrácíš hodně síly, jo? Uděláš tam víc doma za to zpátky, stejně to se Stoč!
ještě bod, ještě to bod. Pod ní jenom pod ní pojď. Dobře, Saši. Běle, Sašo. Ano, ty uzáno, jdu, jo, Saši, nech je odechnout taky, odpočneme. Kozlík, jdi dál, si můžeš se běhnout. Jdi dál. Jo, krásný protočení. Dobře, Sašo, co viděla? Ještě to točit. Tam pojď, jdi, pojď, dovol si! Pojď, pojď, co mě za ní, jo, Nikčo, co mě za ní? Pojď, vyhrajem, vyhrajem! A chceme druhý míč! Pojď, Dary, roztáhni to rovnou! Já vím, to se třeba hodně. Ale nesouvej! Pokal offside! Pokal si stát, pokal! Máme hra, díky, jo. Dobrý, roztahuj! Ne, jdi, jdi! Pouchyč, to... Pokal!